Co to tady je? Už tě po 3 dnech opustilo orchideářské nadšení. Co to tady kvete, Bobe? Tady kvete zase ten prstmatec májový. A je tady fakt jako teda hafo. Fakt to je takhle fialový, nevím, jestli to vidět. Ale jsou nějaký zarostlý. Počkej, uděláme si. Uděláme si to nějak vyfotit. Já si udělám nějakýho fotku, nějakou selfici. Tyjo, těch tady měl pravdu chlapík. Potkali chlapíka v broďákách. Ten v nás poznal nějaký facebookový hrdiny, krz orchideje. A poslal nás sem, že tady to je snadná kořist, tak jsme tady. A fakt tady jsou.